Ale já na něm hovno vidím. To je jedno, musíš natáčet. Já nenatáčím, já nejdřív jsem to dělala zapnout, pochodí. Nejlepší je natočit, zapnout natáčení a pak to otáčet. To chci si koupit ten. Takže na rádu se chytá Zdeněk Sanderlou a Michala Romanová z Závěří. Připraví se Tereza Netařilová z Louky. Tomáš Borovička z Borkovy. Pojď! Běž! Tak na dráze je Michaela Romanová a Zdeněk Drtiša. Běž! Připraví se Tereza Letařová a Tomáš